písničkou dvě kotáče občas padlo na nos do sebe. Sestup z Annapurny je to nejdrsnější asi, co zažil. Utíkám už ze sluníčka. To je taková trošku blbá situace. Pane Jaroš, slyšíte mě? A myslíš, že bude schopný ještě podat takový výkon, jako spodával dřív? Pro něho větším partnerem do života jsou ty hory než lidi. On mi říkal, já ti tam jednou vezmu a pochopíš to. Myslíš, že bych mohl začít i milovat? Rozervaná duše. Riziko jde snížit, ale ne vynulovat. Bravo, Rusko. Zdravo, slyšel, co chystáte se dolů, přecínám. Jsem na sráč. Učiněli jsme vaše máma. Člověk mě neudělal takový slávy, jako sedm prstů v prdeli.